Vítejte u druhé části videa o metru D. Nebudeme se vůbec ničím zdržovat a rovnou se pustíme do další stanice, kterou jsou Nové Dvory. Nové Dvory bude ražená stanice s dvěma vestibuly a výstupy tímto směrem u pošty, tady na autobusovém obratišti, které je od roku 1997 nevyužité, a dále na parkovišti v sídlišti. V této stanici bude řešeno uspořádání kolejí pro obrat vlaků. Pokud se rozhodne rozdělit stavbu úseku Pankrác depo Písnice do dvou fází, bude tato stanice fungovat jako konečná. Dále zde bude také založeno na odbočku do Modřan. Na dnes nevyužitém pozemku vznikne parkoviště P+R s kapacitou přibližně 300 míst. Stanice bude obsluhovat jižní část sídliště Krč a Lhotka, oblast Nových Dvorů a možná v budoucnu kancelářské budovy, které zde mají vyrůst. My se teď přesuneme na další stanici a v budoucnu i velký přestupní úzel. Stanice Libuš bude stanice s ostrovním nástupištěm a dvěma vestibuly. Jestli bude hlouběná nebo ražená, se rozhodne až podle fázování výstavby. Bude obsluhovat přilehlé sídliště Libuš a také sídliště Modřany. Dále zde taky vznikne nový přestupní bod mezi metrem D a metrem 17. Tak říkají místní tramvajové lince číslo 17. Ta nově povede z Levského až sem, kde vznikne plnohodnotné obratiště. Ale teď už je to jinak. Kvůli žádostem dotčených městských částí bude tramvaj rovnou protažena až do Nových Dvorů, kde bude ukončena blokovou smyčkou. Dále, pokud již bude v provozu Dvorecký most, sem může být prodloužena i linka 20, která by zajistila přímé spojení se Smíchovem. V tomto místě mají developeři opět řádit s multifunkčními, vysokými, ošklivými novými budovami, což pochopitelně budí nevoli místních obyvatel. No, ale zpět k dopravě a k další stanici. Další stanicí na trase metra D je stanice Písnice. Nachází se v místě dnešní autobusové zastávky sídliště Písnice, poblíž populární tržnice Sapa. Mimo této tržnice bude obsluhovat právě i sídliště Písnice a Libuš. Dále by také v této oblasti mělo vzniknout nové parkoviště P+R, které rozšíří počet parkovacích míst v této oblasti z 90 na asi 400. Jak vidíte, dnešní P+R je využíváno spíše dodávkami místních obchodníků, než lidmi, pro které je stavěné. Doufejme, že se to s výstavbou nového metra změní. Dále zde vznikne menší autobusový terminál, odkud bude vyjíždět několik příměstských a městských linek. Stanice bude hlouběná s jedním vestibulem. A teď už vzhůru do depa. Depo Písnice bude povrchová stanice s přímým přestupem na autobusový terminál pro linky na jih od Prahy. Dále zde bude velké P+R parkoviště, které by mělo zachytit všechna auta přijíždějící ze Středočeského kraje. V ideálním případě. Tak a teď se podíváme na budoucnost. Teda jsme koukali celou dobu, ale myslím na budoucnost po dostavbě představeného úseku. Na jihu uvažuje Středočeský kraj o vedení tramvaje dále za hranice Prahy. Na tuto stavbu je již vydána stavební uzávěra. V první fázi spojí trať depo Písnice s Vescem a v druhé i s Jesenicí. Celá má měřit asi 5 km a vyjde na 2,5 miliardy korun. Ale zpět do Prahy. Jak jsem již říkal, tak u Nových Dvorů bude založeno na odbočení do Modřan. V materiálech jsou většinou zmiňovány stanice Cílkova, Lhotka, Labe a poliklinika Modřany. Tato trasa ovšem nemá ani územní rezervu v platném územním plánu. Odvážnější koncepce, ovšem spíše fanouškovské, vedou Dčko přes řeku až na Zbraslav. Tomu ale asi nemusíme věnovat pozornost. Tak a sever. Momentálně se připravuje prodloužení z Pankráce přes náměstí Bratří Synku na náměstí Míru, následně na hlavní nádraží. Poté se již plány rozcházejí. Ale pojďme se podívat přímo na ten úsek Pankrác náměstí Míru. Zde nám totiž vzniknou dvě linky metra, které povedou souběžně asi 800 metrů od sebe. Pro představu, to je přibližně vzdálenost mezi Florencem a hlavním nádražím. Opravdu tohle v Praze potřebujeme? Nejsou lepší možnosti vedení metra než souběžně do centra? Podle mě ano. Vezměme si úsek mezi Pankrácem a linkou metra A. Vedení na náměstí Bratří Synku, respektive nádraží Vršovice, je poměrně logický krok. Ale co dál? Mezi oblastí Synkáče a oblastí náměstí Míru nám jezdí linky 6 a 11, které nejsou nějak moc vytížené a na tuto relaci zcela stačí, takže je otázka, jestli zde potřebujeme metro. Oproti nim zde totiž máme silně vytížené autobusové linky spojující metra C a A,
Konkrétně 124, 139, 150 a do určité míry i 188, kterým by metro D zásadně pomohlo a možná by je i z většiny nahradilo. Dále linky 136 a 213, ke kterým by byla vytvořena alternativa. Mluvím tedy o spojení Pankráce se stanicemi Jiřího z Poděbrad nebo Florou. Kapacitní tangenciální spojení Praze zásadně chybí. Všechny linky metra vedou přes centrum, většina tramvají taky. Vlaková skoro tangenta je v Praze jedna a tím pádem všechny opravdové tangenciální relace zbývají na autobusy. A díky tomu jsou tyto trasy přetížené a nedostačují. Další argument pro vedení metra přímo na Žižkov je oblast dnes již bývalého nákladového nádraží Žižkov, kde vyroste obytná čtvrť, která zatím nemá kapacitní dopravní napojení, stejně jako jiné části Žižkova. Nemyslím si, že má smysl teď rozebírat vedení metra D od Žižkova dále, takže to shrnu. Další linka metra do centra není potřeba. Místo toho zde máme možnost vytvořit kapacitní tangenciální spojení linek C a A plus obsloužit Žižkov s potenciálem obsluhy Vysočan a oblíbené trasy Vysočany-Prosek. Momentálně vše nahrává trasování na náměstí Míru, což by podle mě byl zahozený potenciál. Pojednává o tom například článek Trambusu, který najdete v popisku. Víc už totiž do tohoto videa nenacpu. Nicméně otevřený první části metra D uleví dopravně přetíženému jihu Prahy. Samotné otevření je plánováno na rok 2027. Děkuji vám za pozornost a doufám, že jsem vám tuto očekávanou dopravní stavbu více přiblížil. Podělte se s námi o vaše názory na kterýkoliv aspekt metra D a já se na vás budu těšit, ať už v komentářích nebo u dalších videí.